Dívejte se, toto jsou kamoši. Vylezu ze sprchy a oni mě donesli snídaně. Toto je nádhera. No a tady slíbený výhled z okna. Chaloupka na kuří nožce. Jedeme směr pacifické pobřeží. Opět džungle. Já možu džunglu. Já opravdu možu džunglu. Už začínám cítit ten pacifický vzdoušek. Tady jsme se po cestě zastavili u ekvádorských devíti křížů. Pojíme, je to kuchyň. To je styl. Vidíš všecko, co ti udělají. Tady dojelo zásobování. Tak to tam nahážeš a jedeš. Nádhera. Že? Líbí se ti to? Dívej to stylové posezení. No to je top. Co stačí k tomu? Kousek kmenku. A dívej ty sekirky. Klasika kuchyň, luxus. Ne, toto je sklad kuchyně tady, dívej. To je nádhera, dívej se, jak to všechno tady funguje. Nepotřebuje ocávání, ona. Ježíš, já mám asi zamrzněnou čočku. No, vidíte, teď už to natáčá dobře. Tak jsme dojeli z hor. Nic, zapálíme na směr Pacifik. Aha, jaké topové baňos. Toalety. Ale tady nejde o to. Podívejte se, co je za toaletou. Orel ekvádorský. Číhá na svoji kořist. No, v tom dělíčku. Asadero. Asadero, restaurant, de Monique. Orel, aha. Už krouží, orel mořský. Jak již všichni dobře znáte, naši značku zanecháme všude. Ale vždycky si to musím vychytat, protože jinak to nalepí beze mne, bez záznamu. Excelente. Pacifik volá a funguje to. Přátelé, tak je to tady, dočkali jsme se pacifické pobřeží. Cítíš ten slaný vzduch? Tak jo, teď pojedeme asi 10 kilometrů po pobřeží.
není to tak jednoduché to vyjet. Tak, trošku jsem ji umyl. Trošku potřebovala posolit mašinka. Tak co tady se děje? Tady se zapadlo? Není to jednoduché v tom písku. A děcka tady pobíhají jak... No. První kontakt s Pacifikem. This is Pacific Ocean. Pěkně je umí botičky. Ale však to je zdravá voda. Tady si můžete všimnout, jak z toho vylezají ale ty nevíš, že sůl je zdravá. Oh, tak teď to bylo trochu víc. Teď to sakra bylo trochu víc. Ale však to uschne. Klasické mořské ptactvo. Kde jsou ptáci? Tam jsou ryby, pamatujte si. A hento je rybáreň. A toto je náš tým. Kompletní. Strašně nás to zajímá, co tady novou. A s kama tady toto vlastně, co to teče. Jo, s tadyma tečou rybky. Dívej se, tyjo. A kde jo? Aha. Tady má vyvírá normálně. Oh my gosh. Toto je Pacifik. Přátelé, připadám si jak v tom hororu ptáci. Dívej se na to. Já ti říkám, pamatuj, kde jsou ptáci, tam jsou ryby. Protože dívej se, tamhle je rybárna a z té rybárny vyvěrá tady, vidíš to? Dívej se, co mám nad hlavou. Wow! Napadení! To je, že? V skutku je to tak, není to stále z National Geographicu. Jaké se tady dělají kolečka, jak drouží. Josue Armando si právě přijel pro ryby. Jak vidíte. Hola. Loží to tam. Je se. Tak to chlapi tady dělají. Nic, jedeme. Dělí nás 30 km od ubytování. Pláž. Nejkrásnější. Noční život. Dobrý. Zdrav.
Equadoru a přitom za kousek do Barcelony, Barcelona. A je les. Kde to jsme, kurně? Myslím si, že jsme ubytovaný v dobré části Montenita. Nejkrásnější byl průjezd tady tou recepcí. Vidíte ty koleje? Nejkrásnější byl průjezd tady tou recepcí Charles hostelu. Museli oddělat sítě, aby jsme se sem vůbec vlezli a dva tu ještě nejsou. No, tady budeme někde bydlet. Za chvíli letíme kam? Do bazénu. A tamhle máš moříčko. Když jsem sem přicházel, tak takhle jsem si to představoval. Pokoj číslo 101-03. Už když jsem procházel tady touhle uličkou, tak jsem si říkal, ježiš, ještě tak chytí tento pokoj? Pojďme se podívat, jestli to není nějaký fejčíček. Počkej, jak se to otvírá? Je to 103? Je to 103. Tak. Tak to! Ježiši, já jsem hlupák. Tak to je velký stylosek. Že jo? Klima. Kaž koupelňu? To je těžký stylos. Díve se. Mohli být. No nic. Takže to stopneme a jdeme kam? Go to the swim. Díve se na ty. Ty ptáci mě z toho horor pronásledují. No jo. Já mám sice pokoj u bazénu. Ale teď mě řekni, co je lepší. Oni zase mají výhled na moře. Tak je lepší pokoj u bazénu nebo s výhledem na moře? Napiš mi do komentářů. A i výřivku to máme. Ale abych vám nezáviděl ten výhled na moře, tak já udělám velmi jednoduchou věc. Vezmu si na cestu svoje věci. Tak jak vypadá hotel? Charles Hostel. No a abych jim teda nezáviděl výhled na moře, tak oni mě budou závidět, že já v něm budu plavat dřív jak oni. Oh my god. Toto je ten pacifický oceán.
Kde si tady dám stativek? Tady si musím nechat ručníček a pivko. Takže jdeme do té vody. Kdo si tady, Rudy, sedneš si tady na 300 dýchy jenom 20 minut do vody? Jo. Aby mi tady někdo netípl telefon. Ne. A můžeš to převzít, jo? Můžeš to převzít. Telefon. A toč to. Ještě jednou. Let's go to ocean. Tak ještě jednou, hotel nevidím na moře, kluci jo, takhle to vypadá na pláži, kdo je zvyklý na Áziu, bude tady mít docela problémy, protože není to takové. A partia je kompletní, všichni v moři. Když si vám řeknu, hledal jsem si na Google průměrná teplota oceánu v Ekvádoru. Psali tam 20 stupňů, říkám, ani paty nedám do toho Pacifiku. Ale je to fakt teplé, no řeknu to tak asi, do 26 bych nevlézl. A nebo s problémem. Takže myslím si, že tady máme, no, 26,5. Dneska máme docela hezké vlničky. Zřejmě nějaká bouřka v Austrálii, že nám to tady zavlnilo. Teď to tak nevypadá, ale počkej, až se to nabije. Taky to může být poslední video, protože telefon je sice voděodolný, ale záruka se na to nevztahuje. Co bychom dělali, kdyby jsme přišli o hlavní zdroj kamery. Aha. To by byl velký problémek. Ja. Tak počítejte se mnou. Míra, Radovan, Bronko. No, bude to jednodušší, když počítáme hlavy. Uno, dos, tres, cuatro, šajze, cinco, seis, sejte, ocho, nueve. Já jsem nueve. Takže opravdu tým je kompletní. Kdo to tam teď potáhne? Kdo teď vezne ten telefon až tamhle? Ale ano, dneska si pošmákneme. Je hněčí, porážené ze sluchátky. Piť. Jak bych to takhle zdrobně lehl? Pič se skoro. A teď už je i kousek mne v tom Pacifiku. No, nejenom mne. Nás. Where is the baños? No, a pozoruju odliv jako na Zanzibaru. Byli jsme si fotit západ slunce? Nebo jsme byli na Baňos? Co si o tom myslíš? Napiš mi do komentářů. Nebudem se bavit o tom, že jsem našel uličku, kde se dá dobře občerstvit. A to já umím.